Já jsem chlap. Počkej, já už jsem takhle, jo. Ježišmarja. Tvorím jsem si... Ježišmarja! Já jsem si to pamatuju. Počkej, nevytáhni triky. Jsi pomalu. Počkej. Jo. Hej, Kája si začala šrajcovat, já se přidám. Pojď, no. Pojď. Počkej, já se vystyknu trošku vedro. Počkej. Černá! Zeště. Pojďte. Ještě tobě chybí, Kájo. Malá podtrná. Pojďte, my si to musíme takhle. Jo, jasně. Tak. Ty můj milá. Třetí, tak takhle, jo. Dej mi pustit. Hele, jako vy jste sráčí. Jenom 2. Ještě jednou. Co? No. Pavko, chceš taky pus? Chceš taky pusu? Počkej, ne? Ale najednou končíte, jo? Já myslím, že bude grupáč, aspoň. Jo, bude, pojďte. Jo, jdu za námi. Přidej se. Pojďte. A ty Běž. budeš uprostřed. Pojďte. Sandwich. Co? Ale ne, Neboj. já jsem chtěl být na začátku. Pojď, to na mamko. konci tak. No tak. Mamko. Nebuď labuť. Co? Čeho? Dej mi to, dej mi moje. Oh. Jak Chtěl to? si zase ty tvitrenky. Hej vole, na co mi tady tohle insto, jako jo? To je síka. Dej mi to fakt proplatný, když nemám koule. Ti nepropadli. Jo, mě fakt propadnou, jako no.